Ahoj všichni a vítám vás u dalšího mého videa. Dnes se podíváme na první zkušenosti s tady tím notebookem. Je to Microsoft Surface laptop. Aktuálně ji používám pravidelně týden a půl a myslím si, že nastal čas na to zhodnotit, jaký ten notebook je, jaký není a pro koho se hodí. První dojmy přetrávají úplně stejné. Ten notebook je neuvěřitelně tenký a lehký a pohodlný na používání. Je tenčí než 13-palcový MacBook Air, ale hardwarově jeho výbava odpovídá základnímu 13-palcovému MacBooku Pro. Konektorová výbava zahrnuje mini DisplayPort, což mi osobně se velmi líbí, protože na mini DisplayPort mám k dispozici veškeré redukce, nemusím nic kupovat. Pak je tady výstup na sluchátka, jeden jediný USB 3 konektor, což vyhovuje, ale líbily by se mi ty konektory 2, protože když stahuju video z karty nebo fotky, tak se musím připojit USB čtečku. A tím si zaberu ten konektor. Takže externí disk SSDčkový, na který používám pro ukládání videí, nemůžu mi připojit v tu chvíli, anebo musím připojit USB hub. Škoda, ty porty mohly být 2, ale je zase klasický, takže nemusím tahat USB-C-čkovou rozbočku jako u MacBooku. Na druhé straně je univerzální rozšiřující konektor. Do něj se standardně připojuje nabíječka, která mimochodem je příjemně malá a kromě toho, že nabíje notebook, obsahuje klasický USB-čkový připojení třeba pro telefon nebo kameru nebo cokoliv takového, což je super a neuvěřitelně praktický, jedna nabíječka nabíje více zařízení. A ten konektor je stejně jako bývá MagSafe u starých MacBooků magnetický, takže stačí jenom ten drátek přihodit a on se hezky začne nabíjet, což indikuje ani tady světilkem, indikátorem, že ho krásně vidíte, a jde ho zapojit s obou dvou stran. A opět klasicky se odtrhne a drží tam magnetem. Obecně magnetické uchycení těch napájecích konektorů je super. Jediné otvory na celém notebooku jsou schovány tady pod tou perforací. A je to výstup chladícího vzduchu. Ten počítač je překvapivě tichý, vzhledem k tomu, jak tichý je 13-palcový MacBook Pro, který používá stejné komponenty, tak to zase tak překvapivé není, protože ten počítač je stejně tichý. To znamená, že při běžné kancelářské práci nebo při programování webových stránek, psaní textů, procházení webu je ten ventilátor neustále vypnutý a není slyšet ten počítač. Naprosto bezhlučný. Ventilátor se zapíná pouze při velké zátěži, což znamená v mém případě tvorba videa, renderování videa a nebo hraní her. Pak se zapne, ale pořád patří mezi ty tižší počítače. Takový 15-palcový nebo 13-palcový MacBook Pro někde z roku 2013 je násobně hlasitější. Takže tichost tohle počítače je úžasná. Při běžné práci 0, v zátěži si jemně ševelí a to tak, že při běžném ambientním hluku v místnosti neslyšíte vůbec nic. Hliníkový povrch je praktický, ze spodu pryžové nožičky jsou dostatečně velký pro to, aby se to při položení na stole nijak nechtěně nepohybovalo. A je to klasický měkký hliník, stejně jako u MacBooků, když to budete nosit jen tak hozený v batohu nebo v brašně, tak to asi časem poškrábete. Jako MacBooky, jako MacBooky Pro, MacBooky Air, prostě hliník. Super materiál, ale holt se škrabe. Takže buď si na to pořídíte nějaký sleeve nebo nějaké jiné tenké pouzdro, anebo se smíříte s tím, že to bude prostě patina, která k tomu časem bude patřit. Zajímavostí tohohle notebooku, konstrukční, je tady tahle spodní plocha. Je to materiál, který se jmenuje Alcantara. Ve své podstatě jde o uhlíkový kompozit. Je to laminát. Vyrábí se to stejně jako laminát a přestože to má vlastnosti jako látka a na povrch, na dotek to vypadá jako látka, je to laminát. Vyrábí se to klasickým laminováním vláken s prošíváním s tím, že když se to dohotoví, tak je klasicky lesklý jako jakýkoliv jiný laminát. Rozdíl je v tom, že se pak brousí a lakuje. Takže v konečném důsledku tato povrchová úprava pak vyjde, že působí jako látka. Nebo jako
textilní povrch, ale není to textilní povrch, je to laminát, je to kompozit. Jo? Takže, a má to stejné vlastnosti jako kompozitu, takže je to pevné, přiměřeně pružné a díky právě té povrchové úpravě získané tím jemným broušením je to dobré na povrch. A tím, že je to laminát, není to látka, tak se to dobře udržuje. Takže klasický, takže pokud by se vám to zašpinilo, což se mi se za tu dobu nepodařilo, a to jsem to používal naprosto bez jakýchkoliv ohledů, tak stačí vzít jakýkoliv vlhčený ubrousek bez nějakého alkoholu a nádherně klasicky z toho, co ho opotřete. Takže když nejste ultra čuně, který se šudlá rukama od make-upu po podložce před klávesnicí, když to přijde, vůbec si to neutře, lehký hadřík úplně stačí, tak se pak není co divit, že to někdo má po roce strašně špinavé, ale při normálním používání, kdy člověk prostě to jednou za čas přetře lehkým hadříkem ideálně, tak jako jakýkoliv jiný povrch, tak je to super čistý a vydrží to takhle rok. Je to strašně příjemné dát na to ruce, nehřeje to, nechladí to, je to akorát. U MacBooků nebo jakýkoliv tady těch hliníkových notebooků prostě je problém třeba, když máte hodinky nebo něco, že to potom škrabe, je to takový nepříjemný ten zvuk. Dobře se na to ty ruky dávají, je to super materiál a trofnu si říct, že už bych skoro nic jiného na notebooku nechtěl. Klávesnice je příjemná, ten zdvih je vyšší než u MacBooku a vyhovuje mi víc. Je přesná, tichá, podsvícená, nemám nic co říct, prostě dobrá notebooková klávesnice. Výborný je displej, jehož světelnost jsem čekal trošku lepší, ale v konečném důsledku díky tomu, že obsahuje antireflexní vrstvu, která vrací světlo zpět, tak je dobře čitelný venku. Na přímém slunci si jej dáte a je použitelný, je vidět. Přestože je krytý sklem, tak je to nejnovější Gorilla se speciální úpravou proti odleskům, takže se to leskne co nejméně by se sklo mohlo lesknout a je to v pohodě, dá se to používat v pohodě i venku. Barevné podání je pořád dobré. A co jsem si hodně zvykl, tak je Windows Hello. To jsou ty speciální kamery nahoře, které vás přihlásí do počítače jenom tím, že poznají váš obličej. Tohle je můj první notebook, který tenhle systém má a líbí se mi to, je to super. Pohodlnější a rychlejší, už může být snad jenom otisk prstů, ale tohle je na stejný úrovni, že otevřu notebook, on mě pozná, přihlásí mě okamžitě. Výborný to funguje, je to strašně návykový a moc se mi to líbí. Další dobrou vlastností tohle počítače je výdrž na baterie. Microsoft uvádí, že vydrží 14,5 hodiny přehrávání videa, což platí, pokud přehráváte video zhruba s polovičním jasem a necháte si tam ten výchozí operační systém Windows S. Ale pokud jste trochu profi uživatel a potřebujete něco víc, tak si můžete, pokud si ho koupíte ten notebook teď, tak do konce roku můžete zadarmo přejít na Windows 10 Pro. Ten přechod je jednoduchý, kliknete na 2 tlačítka a uděláte jeden restart. Je to hotový za 5 minut a z notebooku z Windows S máte notebook z Windows 10 Pro. Výhodou, kterou získáte, je možnost instalovat a spouštět jakékoliv aplikace. A nevýhodou je, že jemně klesne, protože Windows 10 tím, jak spouští jenom ověřené aplikace a dokáže si ty aplikace řídit, plus služby na pozadí jsou více omezený. 10 Pro jsou klasický 10 Pro, kde běží všechno, co si nastavíte a takhle, takže výdrž trochu klesne. Ale i tak se přijme běžné práci, která představuje prohlížení webu, psaní textů a kódování webových stránek. Pohybuju podle toho, jak moc svítím displejem mezi 8 a 11 hodinami. Takže úplně stejný časí, jak to dělám na MacBooku Air. Kolem těch 10 hodin se tak jako osciluju. Takže ten výdrž na takhle tenký a lehký notebook je úplně super. Pokud zůstanete u Windows 10 S, který si myslím, že pro většinu uživatelů bude stačit, protože já jsem na Pročko přešel jenom ze 2 důvodů. Chtěl jsem Operu, ale ta nebyla úplně nutná, protože i Edge se dá plus minus používat pro většinu běžných činností a hlavně jsem potřeboval tím notebookem mít možnost manažovat servery. Pro Hyper-V konzoli jsem potřeboval nainstalovat Windows 10 Pro, protože v jiných edicích nefunguje. Takže, ale pro běžné použití nebo pro běžného normálního uživatele ty 10S budou úplně normálně stačit. Na notebooku hodně na cestách pracuji s videem. Používám Premiere Pro v aktuální verzi
A tenhle ten notebook v pohodě stačí na editaci Full HD videa ve 3 stopách, s tím, že jedna z těch stop je klíčovaná jako teď na zelené plátno a pro ten střih je bezproblémový, jak z vnitřního SSD, které je příjemně rychlé. Samotný střih, aplikace efektů, všechno, nic nedrhne, nic se nespomaluje, nic se neseká, náhledy běží v poloviční kvalitě, což ale vzhledem k velikosti toho okýnka plně odpovídá, používám to i na desktopové mašině. Bez problémů úplně jde, vystříhám to video 2-3 stopy, včetně klíčování bez problémů. Něco delší je ten export. Třeba 10minutové video, které na Skull Canyonu exportuju zhruba 10 minut, 11, tak tady se exportuje zhruba 30 až 40 minut, záleží taky podle filtru a stop. Říkám 3 stopové video s aplikací barevných filtrů, doostřování, klíčování a všeho se rendruje zhruba těch 40 minut. Jednoduché video, které jenom vezmete video z kamery, dáte tam nějaký efekty, klasický domácí video se bude renderovat rychleji. Mé použití je trošku náročnější, ale i na to je ten počítač ve svém použitelný. Důležitý je, jak jde to video samotné upravovat a stříhat a v tom žádný problém není. Na export si prostě spustím tak, že na něho chvilku počkám, ale není to problém na cestách, to není problém. Nastříhám, nechám běžet a někam jdu a počítač počítá. Výdrž při takhle náročné činnosti jde dolů. Při stříhání videa vydržím 4 až 5 hodin. Při exportu videa nebo hraní náročné hry vydržím zhruba 3 hodiny. První domy s tímhle počítačem jsou dobrý. Pokud srovnání cena, výkon, výbava, provedení, výborný. Ten model s 8 GB paměti, 256kovým úložištěm a i5 procesorem jsem normálně koupil za zhruba 36 000 korun to vyšlo a přijde mi to na notebook tohoto typu odpovídající. A samozřejmě mám trochu zkreslené měřítka tím, že se x let pohybuju ve světě Apple, kde ty ceny jsou někde ještě úplně jinde, takže vzhledem k tomu, že tohle je notebook, který hardwarově a vzhledově vším odpovídá, konkuruje 13-palcovému MacBooku Pro, tak 36 000 je super cena. A zatím bych jej teda doporučil k nákupu a sám bych si je koupil znovu. Upozornění, tohle video není sponzorované Microsoftem ani nikým jiným. Ten notebook jsem si koupil pěkně za svoje. Jen pro pořádek. To byly první zkušenosti zhruba po týdnu a půl. Jestli se vás ještě něco zajímá a na něco jsem podle vás zapomněl, pište dolů do komentářů, odpovím a těším se u nějakého dalšího videa zase na viděnou. Odebírejte kanál, pište komentáře, sdílejte video, jestli se vám líbilo a já se těším někdy příště. Ahoj.